Dnes je 26. listopadu roku 2021 a na náměstí Svobody byly zahájeny brněnské Vánoce. V rámci programu zahrál na pódiu Česká mše vánoční, Rybovka a následně dětský pěvecký soubor Brno. Letos se na vánoční stromku na náměstí Svobody rozsvítilo téměř 28 000 LED žárovíček. Proběhlo i malé rozsvícení vánočního stromku s hezkou light show. Díky vyhlášení nouzového stavu mohou být stanky otevřené pouze v pátek 26. do 18 hodin. I přes vyhlášení nouzového stavu ale nebude chybět suprová vánoční atmosféra a nádherné vánoční osvětlení. Veškeré další informace naleznete na webu GoTo Brno. Teď se podíváme na pár záběrů z brněnských Vánoc na náměstí Svobody. Pro kanál Kultura v Brně Patrik Kouřil.